Čau, jmenuji se Zdeněk a jsem autorem Zdeňkova českého podcastu, což je podcast pro studenty češtiny, kteří jsou na úrovních B1, B2 a C1. Teďka jsem taky založil tenhle YouTube kanál, kam vlastně budu dávat občas některá videa právě z podcastu, tedy co se týče rozhovorů s mými hosty a tak dále. Taky jsem dávám hodiny živě s Kubou, na který vy můžete koukat každé úterý nebo pátek živě, live, což je krásné české slovo, já vím. Tak a ještě vám řeknu jedno hezké české slovo. Pokud chcete, můžete dát subscribe tomuhle kanálu. Tak jo, mějte se všichni fajn a čau.